Dveře auta rychle otevírám a motor nechávám hrát. Ve sklence času je zas podmíra a tak se snažím kvaltovat. A tvůj kotník ochočím si ve své ruce. Hned, bez večeře, chutě se často mění. Myšlenky vyplaším na spánek prudce, ukřižuji a obětuji, i tak se vraždí snění. Na okamžik, za koncem dechu, zatřásla se hora celá. A nyní už beze spěchu dovyprávěj, co si chtěla.